že nám lidi psali, že jim to pomohlo, já nevím, třeba u maturity, u zkoušky na vysoké škole, ale dokonce nám jedna paní psala, že jí to pomohlo při porodu. A když jsem jim psal, že tohle mi ještě nikdo nenapsal, tak řekl, to i kámošky si pouštěli u porodu a taky to pomohlo. Vítejte u dalšího Kiláku. Naším dnešním hostem je Miraj Navrátil, možná, že i celá kapela Miraj, uvidíme. Ahoj. Ahoj, ahoj, holky. Čau. Někde lítají kluci, viď? Někde tady možná budou. No, kapela Miraj, musíme říct, je úspěšnější a úspěšnější. Co se týká vašich ocenění, tak hele, Slavíci 3 kousky, Evropa 2 3 kousky, na Andělech taky dobrý, viď? Takže... Na Andělech, uvidíme. Můžeme to natočit, holky, 4x? Ne, tak my jsme strašně rádi, že jste nám poděkovali na pódiu, že samozřejmě, jakoby, když nemůžeš, tak přidej je i naše zásluha těch 11. Máme ten pocit. Jo, no, takže jasně. Tím pádem my vám moc krát jako děkujeme a gratulujeme samozřejmě. No a teď teda k tomu, když nemůžeš, tak přidej. Je to zlomový song pro vás? No rozhodně, jako jak říkáš, má to přes 11 milionů views. Předtím vlastně největší hit byla ta Cesta z města, ale tohle to zbořilo prostě. Tohle je mnohem, mnohem větší a vlastně si myslím, že díky tomuhle songu se podařili jak ti Slavíci, tak možná i vlastně ta nominace na Anděli. Když nemůžeš, tak přidej, kromě toho velkého úspěchu, který ten song má. Dokopalo vás to třeba, i abyste začali víc sportovat a běhat, nebo nám zdrhneš, jako jste nám zdrhli při natáčení toho klipu, kde se zděchnej za rohem? Jasně, no já si myslím, že rozhodně, že nám lidi psali, že jim to pomohlo, já nevím, třeba u maturity, u zkoušky na vysoké škole, ale dokonce nám jedna paní psala, že jí to pomohlo při porodu. A když jsem jim psal, že tohle mi ještě nikdo nenapsal, tak řekl, to i kámošky si pouštěli u porodu a taky to pomohlo, bylo to super. Výborně, no, ale tak vás si řekli, si jako, motivovalo. Jasně, my jsme si taky řekli, že bychom teda měli jít příkladem a spíš, abychom nebyli pokrytci, tak zkrátka dobře, i my jsme to trošku začali řešit a přidávat, když nemůže. Ale samozřejmě ne vždycky. Trenéra na běh asi jako nemáš, viď, protože ten běh s rukama v kapsách, promiň. Strašná klemra. No, kdo by to řekl, viď, když je březen, že bude ještě takováhle kláda hrozná. No. Brr. Hele, minulý rok my jsme točili, když nemůžeš, tak přidej 15. ledna. Od té doby jsme se tak jako potkávali, ale neviděli. Byl to pro vás jako fakt zlomový rok? I co se týká jako toho úspěchu kapely jako takový? Myslím si, že jo, vlastně v tom roce byla vydána deska Koničo a v tom roce byl vydán tenhle song, který byl naprosto nejzlomovější. Taky jsme vydali Anděla, který byl reakcí vlastně na tu nešťastnou událost a tak nějak prostě to se toho stalo strašně moc a ten rok 2018 ještě takový jako napůl sklizňový, no. Nicméně, říkali, že jsou další songy úspěšný, ale když nemůžeš, tak přijde takový fenomén. Na vás taková jako tíha na jednu stranu, víš, jakože, nebo je tam převažuje pořád ta radost z toho, že to je mega úspěšný? Já si myslím, že jako ještě stále převažuje radost, nicméně myslím si, že jako každý autor pociťuje tak jako trošku tlak s každým dalším hitem, že by měl třeba ten hit nějakým způsobem překonat. My jsme ještě furt, řekl bych na začátku, jsme mladí a že bychom prostě jako neměli žít z podstaty jednoho hitu. No a vlastně ten Anděl, i když jsme to nečekali a nebyl tam jako nějaký komerční záměr, tak vlastně byl docela dost úspěšný. Ten tam má skoro 5 mega, že jo? Na no, YouTube. No. Takže jako já mám radost, že to není jenom o jedné písničce. Ahoj! Čau! Pojďte! Hele, máme zásadní otázku. Kdo z vás umí umotat nejlepší sushi? No. Já jsem to třeba nikdy nedělal. Asi bych to měl být já. No? Ale taky nemotám úplně jako... Nemotáš. Super. Sushi teda, no.
Ale jako děláš to, nebo já ne? Já dělám spíše se všemi. A, výborně. Protože tam se nemusíme motat. A tam vlastně jako člověk jenom nakrájí tu rybu. A stejně v tom Japonsku je to taková královská disciplína, bych řekl to sashimi. Jo, že vlastně člověk... To jak tam ti musí ta rejže držet pohromadě sama, že jo? Ne. Že prosím? Já si pleto. Ne. Malá škola sushi. Ne, sashimi vlastně se jenom nakrájí ta ryba. No. A vlastně potom ten konzument vlastně ocení jenom tu chuť té jak ryby, je to nakrájený? Že si to dá vlastně s tou sojovkou. Tak to mi jde taky. Jakým japonským příslovím se řídíš? Já žádný neznám. Neznáš? Já jsem našla skvělý přísloví. Ale jo, já jedno znám. Povídej. Yuai inu wa yokuhoeru. Ano, já jsem to našla přeložený, teda si... Tady tohle? Přesně. No, počkej, promiň. Ne, tady tohle ne? No to yuai inu wa yokuhoeru znamená, jakože, že malý a slabý pes vždycky hodně štěká. A ten velký, takový ten jako statný a hrdina, tak ten vlastně vůbec neštěká, protože ví a uvědomuje si vlastní sílu a tak. Já jsem našla, to mě bavilo, na hatí nic nestratí. To bylo fajn. Jo, to je dobrý. No tak to taky máte za sebou už v rámci, když nemůžeš, tak přidej, tak tam taky, víš, byla tam mrazivá scéna. Jo, to jsem, no. Máte nebo máme? To se mi normálně udělali na nohách. Máte, no. To se mi na nohách udělali modřiny normálně potom. No. Umrzly nohy a takhle, no. No. A jak... pak znám ještě teda z tady tohohle soudku na cochatu, když máš tan. To je taky dobrý. A pak ještě jedno. Počkej. Já jsem taky našla ještě vynalezl, jedno. Ten, co vynalezl slipy. Půjču mi na kule. Jak moc Japonsko ovlivňuje vaši tvorbu? Ty jsem si říkal, že deska se jmenuje Koničiva. Klip jste točili taky v Japonsku, nebo ty? Jo, já si myslím, že nás jako tak nějak baví ta vazba na to Japonsko. Myslím si, že nejsme nějak moc jako znalci, extrémní znalci japonské kultury a tak dále. Ale je to prostě vzrušující země, je to, strašně se mi to líbí. A vlastně já na tu zemi zároveň mám tu rodinnou vazbu a tím pádem to tak nějak furt s tím spojujem. Ale jinak s Japonskem nemáme až tak nic moc společného. A co zpívat, umíš něco japonsky? Zosan, zosan, ohagan, againo, ne, soyo, kasamo, againo, ne. My jsme si říkali, že už jste s náma teda doběhli i kilák. Samozřejmě, že máme za sebou i natáčení toho klipu a vy jste tam v tom klipu dělali spoustu různých věcí. Šimone, jedna ta věc, jestli si na ní vzpomínáš, byla i... Pavouk. Já vím. Pavouk. Pavouky nemá. Ne. Byla, pavouky nebudeme tahat. Byla taková zajímavá věc, kdy si měl něco sníst a... Tak jsme si říkali, že přeci jenom... Dneska Baru, podržíš mi to. Když je tak mrazivo, jo, že byste si to mohli dát všichni, já doufám, že se tím nezapatlám. Jo. Yeah. Nanukáček. Klasický nanukáč. Hej, nanukáč je úplně výborný, je prostě před zpíváním. No. Za to, že jste dneska vydali tak velký výkon, tak tady máte každý si vemte vidličku. Yeah. Abyste se schladili trošku. Jo. A vy ne, jo? Ne. A my vám to budeme počítat teď, jestli to zvládnete, jaký byl ten časový limit. Počkej, to máme si. A to kdyby to zase snědl Simon. Ne. A my bychom to dojeli, za tý dojízdiči. Ne, vůbec. To co zbyde za to. To co to zbyde. Tady to bylo fakt nedobře. A většině to byla minuta nebo to no to byla minuta, ne? Byla to minuta nebo půl minuty, já si to nepamatuju přesně. Ne, půl minuty to byla, jo, 30 sekund. 3, 2, 1, pojď. To už jsem tak děkuju. Solidní sushi tady máme. Jo. Tyve. Já jsem se domluvil. Myslíš, že jsem on domluvil dneska? Minus 10 stupňů. Je to dobré, no. Super. Takže ještě jednou vám děkujeme, kluci, bylo to s vámi moc hezký, děkujeme, že jsme si s váma vyběhli. Dej si ještě pořádně. Je vidět, že Simon má rád zmrzlinu. To báli, jo. Tak dáme díky. Ahoj. Čau.
Díky. Dej pusu, Díky, že jste se koukali. Kdybyste nás chtěli odebírat, tak tady máte knoflík. Jsme na Facebooku, YouTube, Instagramu a máme i webovky. Díky, že běháte s náma a příště se zase budeme těšit. Ahoj.